Kamarádi s majáčky, naučte se všechno o dodávkách. Ahoj! Už jste přemýšleli o tom, kolik existuje různých druhů dopravních prostředků? Závodní auta, traktory, horkovzdušné balóny, dodávky? Bonjour, Alice! Ahoj, Pierre Preclíku. Pierre je dodávkou. Vidíte? Podívejte, kolik má místa na uskladnění věcí. Skvěle se hodí na horký čerstvý chleba. Dodávky mají uvnitř skříňový úložný prostor. Obvykle se do tohoto prostoru dostanete zadními dveřmi nebo těmi na boku. Tento prostor často nemá okna. Chleba se přece nepotřebuje koukat ven. Přesně tak. Dodávky jsou vyrobené, aby rozvážely jídlo a další zboží. Nevozí lidi. Proto je tu prostor jen pro řidiče a ještě jednoho nebo dva cestující. Někdy je mezi řidičem a zadním nákladním prostorem tenká stěna. Minibus je podobný, jenže slouží k převozu lidí. Vejde se do něj až 8 cestujících. Na rozdíl od dodávek má minibus boční okna i v zadní části, aby se cestující mohli dívat ven. To všechny dodávky rozvážejí chleba jako já? To ne. Existuje velké množství druhů dodávek, které mají různé způsoby využití. Mohou je používat například řemeslníci, instalatéři, tesaři, elektrikáři, kominíci a další pracovníci, kteří pro svou práci potřebují velké množství nářadí. I listonoši a další dopravní pracovníci často využívají dodávky. Rozvážejí jimi poštu a balíčky. Ahoj! Ahoj, Rosťo! Takže pošťák Rosťa je také dodávka jako já? Jasně, jenže rozváží poštu a ne chleba. Ne, Rosťa totiž neumí rozvážet chleba. Zmrzlina! Pojďte si koupit zmrzlinu! Podívejte, zmrzlinářka Maška je také dodávkou. Cože? Vážně? Já myslel, že je pojízdným mrazákem. Zmrzlinářská auta jsou speciálně upravená vozidla, která umožňují rozvážet a prodávat zmrzlinu. Mají zvláštně uspůsobený nákladní prostor, který zároveň funguje jako mrazák. Magnifik! A jak dlouho dodávky existují? Jezdí po světě už zhruba 100 let. Ještě dříve, než byly dodávky vynalezeny, používaly se vozy tažené koňmi. Klidně si tu blábolím. Musím odvést svoje vynikající bagety do kavárny v sousední vesnici, už musím jet. Naschledanou, Pierre Preclíku. Máme štěstí, že s námi žiješ.